Ahoj, vítám vás na kanále Ballistas a dneska si představíme zbraň od firmy Umarex s označením Heckler Koch HK416A5. Je to klasická CO2 dlouhá zbraň na ocelové broky a pojďme se na ní podívat trošku blíže. Tyto zbraně známe určitě i od jiných značek, jako je Crossman, ASG a další. A i firma Umarex je jeden z těch, podle mě i ten největší výrobce na světě, co se týká CO2 pistolí a dlouhých zbraní. Takže si můžeme být jistí, že opravdu ta kvalita zde je a že nemusíme mít pochyb o tom, že by se pořád něco kazilo. Už když jsem ji poprvé vzal do ruky, tak mě trošku zaskočila ta váha, je opravdu nízká, ale vnitřnosti té zbraně jsou vyrobeny z nějaké slitiny zinku a hliníku, takže ty důležité součásti jsou pevné a na to je vlastně naroubované kvalitní polymerové tělo, které, jak ho vemu do ruky, tak prostě ta zbraň ona neváží moc, ale pocitově je kvalitní a je krásně zpracovaná. Co se týká zadní pažbičky, je nastavitelná v několika pozicích, to znamená, záleží, jak máte dlouhé ruce a podle toho si to nastavíte, aby vám to sedělo. Grip, ten je plastový, je zdrsněný, aby vám ruce při střelbě neklouzaly, což je výhoda. Máme zde možnost máme zde oboustrannou pojistku, to znamená, je ovladatelná zleva i zprava a můžeme mít buď zajištěno, nebo střelbu jednotlivě, anebo střelbu i v dávkách. Myslím si, že ty dávky zde jsou až po 6 výstřelech, což je taky fajn. Zde je ovládací tlačítko na vyhazování zásobníku. Je fajn, že v podstatě, když ho namáčknete, tak vám ten zásobník nevypadne. Jo, což u některých zbraní bývá a potom se často rozbíjí, protože vám spadne někde na cestu nebo do trávy a ztratíte ho. Takže vy vlastně namáčknete tlačítko, ten zásobník se uvolní a zde je druhá pojistka, kterou musíte zmáčknout, aby on vyjel až dolů. Jo, ta druhá pojistka je zde, vy jenom zmáčknete lehce a zásobník vyjde ven. Co se týká zásobníku, tak ten není určený pro ocelové broky. Uvnitř zásobníku se schovávají vlastně dvě místa na dvě CO2 bombičky, klasické 12-gramové bombičky. Pro ty začátečníky jenom řeknu, že se nejedná o klasické sifonové bombičky, když se tak může zdát, ale jedná se o 12-gramové bombičky určené přímo pro střelbu. V kraji zásobníku máte schovaný i klíček na dotažení té bombičky, takže ji tam klasicky vložíte, potom dotáhnete a tím ji vlastně aktivujete. Je fajn, že všechno máte v tom zásobníku, že se nemusíte tady s tím trápit a dotahovat to ručně, takže dávejte si pozor na tyto malé klíče, které vám usnadní manipulaci s tím zásobníkem. Takže vlastně pak si tam dáte bombičky, aktivujete zásobník, vložíte si ho do zbraně a zbraň je připravená k použití. Je zde zásobník na ocelové broky, ten je v předpažbí, ten pojme až 36 ocelových broků a nad tím, zde to uvidíte lépe, nad tím je rezervoár až na 600 ocelových broků. A vy to vlastně postupně přepouštíte do toho zásobníku a můžete tím pádem střílet i v dávkách. Ta kapacita toho zásobníku nebo toho rezervoáru už je tak velká, že si myslím, že nebudete potřebovat více. Co se týká mířidel, tak zde jsou sklopná mířidla. Vidíte, že můžete vlastně všechno si dát do pozice připraveno ke střelbě. Jsou zde klasická, nejsou zde světlovodná, což bych možná trošku vytkl, protože v dnešní době už jsme zvyklí u levnějších zbraní, aby byly světlovodná mířidla a opravdu to pomáhá v případě nějakých horších světelných podmínek. Výhodou této zbraně, tím, že to je replika skutečné zbraně, tak zde máme i rizlišty vlastně po stranách, celkem jsem napočítal 4, pokud se nepletu. Můžete zde umístit kolimátor, různou baterku, kameru, co chcete, laser vlastně pod hlaveň, co uznáte za vhodné. Co se týká celkové délky zbraně, tak to je 800 mm, z toho hlaveň zabírá nějakých 300 mm. Váha, už jsem to říkal, 1800 gramů, takže je to lehoučká zbraň, zvládne to ovládat i menší dítě. Samozřejmě doporučuji pod dozorem, protože přece jenom
ten výkon té zbraně je někde kolem 3 joulů, ten výkon je určený tím, že je to na CO2 plyn, takže nejde o nějakou závratnou hodnotu toho výkonu, ale myslím si, že zábava s tím bude dostatečná. Určitě si to vyzkoušíme při střelbě, nebudeme se zaměřovat na přesnost, protože to u zbraní na ocelové broky ani není možné. Spíš se zaměříme na to, jak to funguje, jestli nám to přináší potěšení nebo radost při té střelbě, jestli se to nezasekává hlavně, a na to se teda zaměříme. Co bych ještě dodal? Vlastně zbraň přijde v téhle hezké dárkové krabici. Je tam všechno, co potřebujete ke střelbě, kromě ocelových broků a CO2 bombiček. Doporučuji si koupit i olejové bombičky, po případě nějaký jiný olej, protože když používáte často a často je měníte, tak ten CO2 plyn je mrazící a vlastně začne vám tuhnout klasický okroužek těsnění, které tam je, a potom je zapotřebí ho vyměnit. Takže upozorňuji čas od času použít i olejovou bombičku a nenechávat naražené CO2 bombičky v zásobníku, protože pak ten zásobník trpí a to těsnění trpí a můžete ho potom vyměnit a nebo opravit. To jsou ale základní manipulační pravidla, které najdete určitě i u nás na webu, takže pojďme si zkusit s tou zbraní zastřílet. Tak ukážu vám zásobník na této zbrani, jak se plní. Je to zbraň HK416. Vlastně otevřeme plastovou krytku. Uvnitř jsou pouzdra na 2 CO2 bombičky. Jednu už jsem si tam dal. V případě, že ji tam nemůžete vložit, že to je prostě krátké to pouzdro, tak odšroubujete tento šroub. A zase, když vám to nejde prstama, protože máte větší ruku, tak uvnitř jsou 2 tyto klíče, díky kterým to pohodlně vlastně uvolníte. Potom strčíte jednu 12 gramovou bombičku dovnitř, zase nasadíte klíč a teďka zkusíte co nejrychleji, tak ať toho uteče co nejméně, nacvaknout. Jo, druhou si taky pro jistotu dotáhneme. Tak, teď jsou připravené obě 2 ty bombičky k použití. Klíč schováme a krytku zavřeme a můžeme používat zbraň. Pro střelbu používáme 4,5 mm ocelové broky, nepoužívejte určitě olověné a já taky nedoporučuji používat takové poměděné ty broky, protože někdy se to odlupuje a zůstává to ve zbrani. Ideální jsou ta stříbrná varianta. Plnění zbraně probíhá z vrchu. Chvilku mi to trvalo, ale když budete číst návod, tak to najdete rychle. Vlastně odklopíte zde vzadu takové dvířka a pak už jenom sypete broky, protože, jak jsem již říkal na začátku videa, jich tam vleze, myslím, až 600, takže toto je velký rezervoár. Potom to zavřete a vlastně ty broky nasypete do boční strany zde do takového zásobníku, kde povolíte pružinu, přetáhnete ji doleva a potom naplníte ty broky do tohoto prostoru. Tak pojďme si zastřílet. Takže zásobník si nabijeme do zbraně. A vlastně zde máme oboustrannou pojistku, takže si dávat pozor na to, že zde je znak pro zajištění. 1 rana, více rana. Vyzkoušíme si to. A zkusíme si to teďka předsvaknout, aby to byla větší sranda. V té dávce je to samozřejmě větší sranda. Musíte si dávat pozor, protože jak vidíte tady, tak ty ocelové broky mají tendenci se odrážet. My jsme tady u nás na 25 metrové střelnici. Vůbec to nebudu zkoušet tu zbraň na přesnost, protože to střílí ocelové broky, takže je to tak střelba na plechovky. Pro mě je to zábavná střelba na zahradu, na plechovky, při grilování. V té dávce je to super zábava, jenom si dávejte pozor, potom ta spotřeba těch broků a i toho plynu je daleko větší. Celé tohle video není jako podrobný test u té zbraně. Možná si potom uděláme test více CO2 zbraní, tak abyste třeba mohli porovnat, jaká je kapacita výstřelu na jednu CO2 bombičku, jaká je tam ta přesnost. Pokud ty zbraně CO2 jsou na diabolky, tak se o nějaké přesnosti dá mluvit. Pokud jsou na ty broky, tak bych to zase až tak neřešil. Opravdu si ty zbraně kupujete na to, že vypadají, že to jsou repliky reálných zbraní
a na nějakou zábavu na zahradě, k ničemu jinému bych je nepoužíval. Určitě ne k přesné terčové střelbě. Takže ještě jednou si uděláme pár výstřelů a tím můžeme celé video skončit. Jak jsem ji říkal, za mě číslo 1, co se týká ta střelba v dávkách, a vidíte i úsměv na mé tváři, protože mě to baví. Myslím si, že v každém chlapovi se skrývá trošku malý kluk, takže i když je to zbraň spíše pro děti, tak i dospělí se s tím dokáže zabavit. Mějte se a zase příště.